při své návštěvě Prahy dnes 1. listopadu 2011 jsem si řekl, že tato návštěva by měla být něčím zvláštní. Dojel jsem metrem na stanici Malostranská, kde je poblíž Senát. Senát dnešní den ale nezasedal, takže jsem šel na informační středisko, kde jsem si popovídal s jedním pánem a pak s jedním policistou v civilu. A protože nedaleko Senátu je i parlament České republiky, tak jsem namířil do Sněmovní ulice. A 1. listopadu 2011 od 11 hodin by měl parlament zasedat. Bylo něco po 10:30 a poslanci se scházeli, tak jsem si řekl, že se pokusím několik z nich natočit. A protože Sněmovní ulice je v době zasedání parlamentu velice silně obsazena policií, kteří moje filmování zaregistrovali a určitě dali zprávu svým kolegům v civilu uvnitř parlamentu. A když jsem vešel do parlamentu a dostal visačku jako host, tito policisté v civilu mě velice důkladně prohlídli, jestli nejsem ozbrojen. A pak jsem vešel na balkón, kde jsou místa pro hosty, a zasedání parlamentu již běželo. U řečnického pultu přednášel jeden poslanec nějaké organizační věci. Ale nikdo ho neposlouchal. Všichni se bavili, telefonovali. A ze spoda, ze zasedací síně, se ozýval hukot jako z údu. V poslední lavici Věcí veřejných seděla Kristýna Kočí s poslancem Humlem. A v první lavici ODS seděl bývalý předseda klubu Tluchoř s bývalým ministrem zemědělství Fuchsou a Kulipikle. A takhle jsem sledoval zasedání parlamentu asi hodinu a pak jsem dostal hlad a šel jsem se někam najíst.